Čaugos lidi, já jsem Fukov a vítám vás u mého prvního filmového nebaví na mém YouTube kanále. Na YouTube už je různé nebaví, například s kosmetikou, který dělá například Kateřina Krystalová, nebo jsem je viděl knižní nebaví, který dělají Martinusáci. Filmové nebaví jsem nějak tak jakože neviděl, tak jsem si vlastně řekl, proč ho neudělat, proč to neskusit a třeba se to chytne. Vždycky vlastně to budu dělat nějak tak jakože každý jakože 3 měsíce, protože vlastně že rok má 12 měsíců a vždycky prostě za ty 3 měsíce vlastně pak vlastně že prostě leden, únor, březen, tak prostě za ty 3 měsíce, pak prostě duben, květen, červen, zase jako za další 3 měsíce a tak. Protože sice takto chodím třeba do kina často, ale někdy třeba nějaký ten měsíc tam jako do toho kina i klidně jako moc třeba nechodím, protože třeba záleží jako tak trochu třeba i na penězích, ale taky vlastně i co tam taky v tom kině dávají, že? Protože pokud jako tam dávají něco prostě, co mě jakože nějak naláká, tak přece na to nepůjdu, že? A nebo když už jsem to viděl, i když dobře, jsou filmy, na který jsem jako už třeba šel několikrát, třeba se mi to stalo, třeba jako já mám tady vlastně lístky z kina, budu to vlastně vždycky, budu to vytovat z takový plastový nádoby prostě, no, nevím, jak bych to nazval, klínku. No, mám tady, vytáhnu rovnou 2, protože vlastně jsem byl vlastně hned vlastně 2krát vlastně v lednu na film Zpívej. Jednou jsem byl vlastně a to 2.1. a pak jsem byl 9.1. A jak koukám, tak vlastně jsem byl i ve stejný čas. No, řada a sedadlo jako jsou jinačí, ale prostě je to zajímavé, že jsem byl vlastně ve stejný čas, který jsem to měl nějak zadarmo. No, ale vlastně na filmu Zpívej jsem byl vlastně celkově 4krát. Protože vlastně ten film je opravdu jako super prostě. Takže prostě není to úplně jako, že nějaký muzikál, například, že by se tam úplně jako nějak zpíval, samozřejmě se tam zpívá, protože je to film Zpívej, ale podle mě třeba, kdybych jako měl říct nějaký animovaný muzikál, něco jako je Ledový království, tak z minulého roku třeba, to jsou podle mě jako trollové, jo. Ale Zpívej jako, dobře, je to film nadupaný písničkama, to jo, ale no, je to takový jako jinačí, co prostě tady nebylo a za mě baví samozřejmě. Takže dále ty mám Divoké vlny 2. Tak, Divoké vlny 2. Popravdě jsem na to jako nějak tak ani nechtěl jít, protože ta ukázka no není nějaká úplně jako lákavá a popravdě, když jsem vlastně šel na ten film, tak já se ani jako tu jedničku vlastně ani nějak tak nepamatoval, protože vím, že jsem to jako, my to nějak doma na DVDčku třeba nemáme, ani to nemám nikde jakože stažený a prostě jako tak nějak matně si třeba něco jako jsem si pamatoval, ale jako ten začátek toho filmu jako byl takový divný, no prostě za mě Divoké vlny 2 nebaví. Dále tady mám film Rozpolcení. Tak, film Rozpolcení, no, je jakože padá do žánru horor, ale podle mě teda to úplně jakože nějaký horor není a vlastně takto. Je to zajímavý film, je to spíš takový drama, ale
ten konec je takový jako málo kdo to asi podle mě jako pochopí a pro mě asi jako spíš teda nebaví. Dále tady mám Zakladatel. Tak, na ten film jsem jako nešel z důvodu, že pracuji v McDonaldu, ale prostě, že mě nějak tak jako zajímalo vlastně, jak to nějak tak jako se rozdělilo ta velká firma a tak dále. Je to vlastně takový jako životopisný drama, bych řekl, ale pro mě jako úplně teda nebaví. Dále tady mám Psí poslání. Tak, tady jako Psí poslání, ty filmy prostě, tady samozřejmě jako, je to opravdu jako krásný film, myslím si, že i třeba takový jako film prostě, kde jako vzít třeba holku na rande, protože prostě je to opravdu takový jako lehce romantický, ne jakože extra, ale prostě lehce romantický film a je to opravdu jako krásný, prostě trošku dramatický film, smutný a jako tím, že jako jsem si tak trošku i zabrečil toho filmu, tak samozřejmě prostě baví. Dále tady mám film Kruhy. Tak, než jsem šel vlastně na Kruhy, na vlastně jakoby třetí díl v toho filmu, protože jsou že Kruh 2 a teď vlastně byly letos Kruhy, tak vlastně jako jsem četl, jako, že to je ještě horší prostě než druhý díl. Já jsem si ten druhý díl nějak tak úplně nepamatoval, ten první díl jako si pamatuju, protože vlastně, takže jsem si ho vlastně pustil nějak tak a pak když jsem vlastně viděl tu trojku, nebo vlastně Kruhy, tak prostě nevím teda, ale Kruh 2 teda mi nepřijde úplně nějak tak jakože napínavá, jako prostě ty kruhy, jo. Takže za mě, jako, teď nevím, jako jestli baví, nebaví, ale asi jako prostě sama je taková klasika, že prostě baví. Dále tady mám a to Lego Batman film. Tak, Lego Batman film. Jsem jako člověk, který Lego příběh viděl až v minulým roce, že jsem si ho vlastně koupil na DVDčku. Já jsem jako takový člověk, který jako je tak trošku jako líný stavovat ty filmy, a takže jsem si jako nějak tak ze zvědavosti koupil na DVDčku a je to jako super film. A když jsem pak vlastně viděl, že vlastně se chystá Lego Batman film, tak a ta ukázka jako byla fakt jako taková vtipná, lákavá, tak jsem na to musel jít. A jako celkově tak to Batman je pro mě jako takový jako můj nejoblíbenější superhrdina. Sice jako nemám kouknutý jakože všechny prostě filmy prostě s Batmanem, protože já akčňáky úplně nemusím, ale prostě když jsem byl malý, tak jsem si na Batmana hrál. A tohle byl takový film prostě, který pobaví prostě jak ty větší fandy Batmana, tak i ty menší. Takže baví. Dále tady mám a to Lék na život. Teď nevím, jestli to přesně padá taky do žánru horor, ale spíše to jako fakt taky jako psychodrama, prostě taky jako, je to velmi jako zajímavý film, až do konce, opravdu jako zajímavý film a to se vlastně tam děje v tom filmu, prostě je to opravdu velmi zajímavý a nechtěl bych to jako vidět třeba naživo ani zažít, prostě fakt ne a za mě baví. Dále tady vlastně už máme filmy z Fabio Festu letošního. Tak, prvním je Stalinova pohovka. Tak, Stalinova pohovka.
teď nevím, jestli to jméno řeknu správně, ale tak šel jsem tam vlastně z důvodu, že tam hraje eh, neřeknu to jméno, prostě francouzský herec, Obelix, Jeopardie, no. A tak to. Je to jako velmi zajímavý, je to zajímavý film, je to taky jako drama, ale spíš nebaví. Tak, dále tady mám film Bez Boha. Tak, Bez Boha. To je pro taky jako drama, prostě, kde vlastně v hlavních rolích hrajou tak jako mladí lidi, důchodci a jako je to zajímavý film, ale spíš nebaví. Dále tady mám film Hořkých 17. Hořkých 17 je popravdě, že vlastně, když jsem si vybíral ty filmy, tak jsem si vlastně koupil ten, že takový ten program, prostě, abych prostě si nesjížděl na internetu, nerozklikal všechny ty filmy a měl to rychlejší. A vlastně pak jsem nějaký třeba z tohle filmu jsem vlastně jak seděl v sále a než to začalo, tak jsem vlastně říkal, vůbec teď vlastně nevím, na jakém filmu jsem, jo. Vůbec jako nevím, o čem ten film je, nepamatuji si to, na co jsem si koupil prostě ten lístek. Ale tak to. Je to komedie, americká komedie. Já moc americké komedie teda popravdě nemusím. Já když jdu třeba do kina na komedie, tak to jsou spíš teda české komedie, protože ty americký mě až tak nepobaví, ale tohle je taková komedie pro mládež, bych řekl, a prostě baví. Dále tady mám Dětské hřiště. Tak, Dětské hřiště. Tady jako, ten film, myslím si, že každému, kdo to třeba nikdy uvidí, tak podle mě mu to asi stačí vidět jenom jednou a už to asi třeba víckrát nemusí vidět, protože prostě ten konec toho filmu prostě já myslím si, že jako spíš jako nebaví. Dále tady mám film Přijímačky. Tak tady to je jasný, jakože, protože nevím, jestli to byl tím filmem, nebo jsem, ale i vím, že já jsem sám byl jako unavený, tak se vlastně tam trošku jakožto jsem tam usínal prostě. Ale jako viděl jsem jako samozřejmě nějak tak jako začátek filmu, samozřejmě jsem slyšel, že jo, protože jsem tam neusnul prostě, protože tak to, při takovým jako hlasitým prostě v kině je vždycky ten film na hlas, tak prostě tam jako v kině bych asi jako neusnul, možná na záchodě, ale v sále prostě, kde se promítá film, to asi ne. A tak to. Mě ten film jako, šel jsem nějak tak jako trošku na něj z nějakého důvodu, ale prostě mě to úplně nezajímalo, tak jako mě to nutilo. Možná to bylo i tím, že jsem jako tam pak jako usínal, ale aspoň jsem si před promítáním střídl zmrzlinu, a to bylo jako jediný, co asi jako, prostě nebaví. Dále tady mám Volání netvora. Tak, Volání netvora jsem viděl taky na Flibiofestu, tak o pár dní vlastně dřív, než vlastně to normálně jako šlo do kin. Je to velmi zajímavý film, tak lehce fantasy i film, lehce, protože vlastně jsou jako víc takový fantasy filmy a je to tak jako drama a prostě jestli ta knížka je taky tak smutná jako ten film, nevím, jako
Tak to já, když jsem viděl ten film, tak jsem se jako rozmýšlel, jestli vlastně si tu knížku třeba jako pak mám koupit, protože vlastně jestli ta knížka bude taky tak smutná, tak no prostě baví, prostě tady jsem si jako taky prostě zaplakal. Poslední film je taky takový jako americký a jmenuje se to Slash. Je to takový jako film vlastně, kde vlastně mladý kluk píše taky erotický povídky a vlastně pak se to vlastně dozví tam v jejich třídě, tam do chodí. No a tady vlastně spolužečka vlastně taky píše vlastně tyhle slashovky a slashovky, ne, ono je to trošku podobný, že? A prostě si dají jakože dohromady, ne jakože pár, ale prostě tak, prostě kamarádí spolu a teď je to takový spoiler a prostě ne, je to takový jako, není to film podle mě úplně pro každýho, ale tak je to zajímavý film, ale no, spíš asi jak už to nebaví. No a to už je všechno, protože v kelímku už nic nemám. No, takže filmy Záleden, únor a březen jsou ohodnoceny mou pusou a prostě je to tak. Vy mi napište, na čem jste byli, třeba naposled v kině, co vás bavilo a nebavilo a budu se na vás těšit zase u tohohle projektu za další 3 měsíce, pokud teda vás tohle se bavilo. Takže baví, nebaví?